25. Myslím, stojí 20. Ne, to 20. Stojí 25. Vidíš to, teď tady, koukej, tam. No tamhle šplhají, hele, tamhle jsou auta. Nahoře. Jsme byli před chvílí. Pod 15. Tady asi jde po voučku. Ještě jde nahoru. Ještě kousek. No a za psi se neplatilo. Jo, tady ještě jedno, kde si přistav. No nevím, no asi jo, když jede ta rychlost takhle pomalu. 3 míle za hodinu.